Hezký den. Jestli se chystáte koupit si statek na venkově, tak jste tady správně. Protože tohle, to je splněný sen každé rodiny, která chce utéct z města a začít žít venkovským stylem života. Historické statky, jejichž pozemky ještě nikdo nerozparceloval na menší kousky, mají neodolatelný půvab a zase tak moc jich v nabídce nebývá. A tenhle statek navíc není žádná ruina, je v dobré kondici. Zdejší rozlehlá zahrada vám nabízí skvělých 2111 metrů čtverečních, k tomu vysokou míru soukromí, nefalšovaný venkovský klid a spoustu místa. Je jen na vás a vaší fantazii, jak s tímhle prostorem naložíte a jakou náplň dáte tomuto krásnému areálu. Budete tady chtít pěstovat bylinky nebo vlastní ovoce a zeleninu, chovat drobné domácí zvířectvo nebo hledáte místo pro svou firemní dílnu. Na to na všechno se tu místo najde a ještě ho pořádný kus zbyde na odpočinek u venkovního bazénu. Dům samotný je čistý, upravený a je možné v něm okamžitě bydlet. Prodává se bez vybavení, ale o to větším potěšením pro vás bude zařizovat si nový domov zcela podle svých vlastních představ. Velkorysý prostor, který nabízí venkovní zahrada, najdete i uvnitř. Když si děti pozvou partu kamarádů nebo za vámi přijedou přátelé, pořád se sem pohodlně vejdete a přitom stále zbývá místo pro vaše soukromí. Dům disponuje dvěma ložnicemi, dvěma koupelnami i dvěma šatnami. V přízemí najdete obývací pokoj s krbem, kuchyni o velikosti panelákové garzonky, komoru i neoficiální druhý vstup, který přes letní terasu s pergolou otevírá dům směrem do zahrady. Jestli jste duší venkovani a líbí se vám tady tak jako mě, tak mi zavolejte, protože tohle byste měli vidět. A mějte se krásně.